Čau lidi, já jsem Meta, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady za mnou bude trošku jiný pozadí, protože tohle video natáčím ráno a mám trochu strach, abych nebyl slyšet až k sousedům, protože mám pocit, že strašně huláka. Takže jsem si musela najít takový bezpečnější místo. A dneska to video bude trochu víc o mně, protože jsem se rozhodl, že vám natočím něco o tom, jak jsem se neúplně dozvěděl, že jsem transgender, ale spíš jak jsem to věděl a vlastně o tom sebepoznání, protože i když to o sobě víte třeba úplně odmala, že jste kluk, tak musí dojít prostě na to, že si uvědomíte, že nejste úplně jak všichni ostatní. Takže já to o sobě v podstatě vím už úplně odmala a nemůžu asi úplně říct, kdy jsem si tak nějak jako uvědomil, že jsem kluk. To přišlo tak nějak samo. Ale už když jsem byl takový to malý dítě ve školce, který prostě papouškuje po ostatní, když mu doma nebo učitelky řeknou, jo, takhle ty jsi kluk, ty jsi holka a ty děti to o sobě takhle tvrdí, tak už tehdy jsem o sobě sice jako tvrdil, že jsem holka, ale tak nějak jsem víc stihnul k těm klukům. Jakože holčičí hry mě nebavily, hrál jsem si radši s těma autama, autodráhama a s těma klukama a od těch holek jsem se úplně tak nějak jako distancoval. A když mi ty učitelky prostě říkali, jo, hele, ale ty jsi holka a měl by si hrát prostě tamhle, nebo měla by si hrát prostě tamhle s panenkama a s těma ostatníma holkama a ne tady s autodráhou a s robotama a s takovým, tak já jsem to nechápal, prostě jakože co je špatného na tom, že kluci si prostě můžou hrát s těma autíčkama furt a já jenom někdy, proč mi to prostě takhle říkají a co je na mě jinýho než na nich. A tím, že jsem to nechápal, tak jsem to nějak ani jako nebral a prostě jsem ty učitelky a všechny ostatní vyignoroval. A já jsem si hrál s těma klukama a bylo mi úplně jedno, co si o mě říkají. Prostě holka, neholka, hrál jsem si s klukama, protože mě to prostě bavilo a protože mi to přišlo lepší. A pak přišlo to období, když už jsem tak nějak trošku víc sám začal chápat jakoby tu souvislost, jako jsem kluk, jsem holka, nějak se tak nějak cítit. Bylo to ještě před školou. A právě se to projevovalo tak, že když jsme si na něco hráli nebo tak, tak jsem sám sebe prostě stavěl do těch mužských rolí. Takže hlavně třeba, když jsme byli s kamarádama venku a hráli jsme takový ty klasický dětský hry jako na rodinu a podobně, tak já jsem vždycky chtěl být prostě tatínek. Já jsem chtěl hrát roli tatínka a nic mě prostě nezajímalo. A těm malým dětskám to bylo úplně šumafuk, prostě hlavně, že si hrajem. Ty větší na mě občas koukali tak jakože divně, ale pořád to jsou prostě děcka, takže to nakonec vzali. A po pár takových hrách už jim to ani nepřišlo divný, už mi prostě automaticky říkali, že já teda budu hrát toho tatínka a bylo jim to jedno. Nevím, jak to tehdy brali rodiče, protože si nepamatuju, že by na tohle nějak reagovali nebo že by o tom věděli, ale tak možná asi jo. Každopádně tyhle ty hry jsem tak trochu přenášel i domů, protože samozřejmě, když jsem měl nastoupit do první třídy, tak jako všechny ostatní děcka, že jo, škola, něco velkého, nevěděl jsem, co mě ještě čeká, nevěděl jsem, že to tam budu třeba jednou nesnášet. A strašně jsem se těšil, takže když mi naši koupili první aktovku, první penál a nějaký starý sešity vyhrabali, tak jsem chodil po bytě s tou aktovkou na zádech, že jdu jako do školy. A abych na to teda náležitě upozornil, že teda jako se děje něco velkého, tak jsem to všem rozhlašoval. A právě jsem nehrál sám sebe, nebo nehrál sám sebe, jako hrál jsem sám sebe, ale nedělal jsem to prostě, že já, holka, prostě jdu do školy, ale stavil jsem se do role toho kluka, kterým jsem se cítil být. A tehdy jsem měl strašně rád jméno Martin, takže jsem všem rozhlašoval, že jsem Martínek, že mi tak musí říkat a že teda zrovna jdu do školy. A mamka z toho teda neměla moc radost. A vím, že mi vždycky říkala, že OK, je v pohodě, že si hraju, ale že si můžu hrát prostě na koho chci, ale ne na kluka. Protože nejsem kluk, jsem holka, tak ať si vyberu třeba klidně i jiný jméno, ale že má být holčičí. A já jsem prostě nechápal, proč bych si měl hrát na tu holku, když holkou nejsem. A tak jsem vyignoroval i tu mamku. A prostě jsem dál byl tím Martinkem, co chodí do školy a myslím, že jí to asi hodně štvalo, ale prostě nic tím neudělala. No. Pak přišlo to období, kdy jsem do té školy už fakt nastoupil a zjistil jsem, že asi není úplně OK, když prostě ze sebe dělám toho kluka, když to takhle rozhlašuju, že na mě lidi koukají divně, že mě nechápou a prostě se na mě koukali jak na exota. Takže v té první třídě plus minus začalo takový to období, kdy jsem se začal víc hlídat v tom, co říkám. Ne, že bych se nějak změnil, ne, že bych začal nosit nějak výrazně holčičí oblečení. Vždycky jsem chtěl to klučičí, tak jako předtím, i když bylo třeba vysvědčení nebo tak, tak mě mamka samozřejmě nadspala do těch holčičích šatů, abych teda byl za pěknou holčičku. Ale vždycky jsem nosil to chlapecké oblečení, snažil jsem se mít ty krátké vlasy, nebo co to aspoň šlo. Byl jsem sám sebou, blbnul jsem s klukama, rozuměl jsem si víc s klukama
ale už jsem to takhle jako nerozkřikoval. I později jsme si třeba hráli, že jo, v té škole Harryho Pottera třeba jsme si hrávali, to byla častá hra, protože tehdy to byl fenomén. A i třeba takhle s kamarádama a vždycky jsem se zase stavěl do těch mužských rolí, do toho, že jsem chtěl být prostě Harry, nebo když ne Harry, tak aspoň Ron. Ale už jsem to prostě neříkal, protože jsem kluk, nebo protože chci být kluk, ale vždycky jsem si tam našel nějakou klíčku, jakože prostě můžu být Harry, protože mám taky brýle. Nebo jako, OK, teďka budeš Harry ty, ale já teda budu Ron, protože Hermiona musí být tady Markéta, protože je z nás nejchytřejší, to nejde, abych jí byl já. A takhle. Nechápal jsem úplně, jako, proč se mi to tak děje. Proč o mě všichni tvrdí, že jsem holka, když holkou nejsem. Nebo samozřejmě znal jsem biologický rozdíly mezi holkama a klukama, to je prostě základ, co to děcko ví. Ale už jsem věděl, že se prostě necítím jako holka v té první třídě, že jsem kluk a že to ostatní prostě nevidí, že mě nechápou a že to asi jako nebude úplně dobře, že bude něco špatně, že se něco pokazilo. A zároveň jsem věděl, že to těm ostatním prostě tak nějak nesmím říct. Takže jsem sám pro sebe jsem se označil jako prostě kluk uvězněný v holčičím těle, protože jsem nevěděl, jak jinak tomu mám říkat. A žil jsem s tím, že jsem prostě tohle a doufal jsem, že se to nějakého jednoho dne spraví. A myslel jsem, že mám nějakou neúplně vzácnou nemoc, ale prostě, že se něco pokazilo tak nějak vzácně jenom u mě. Vůbec jsem si nedokázal představit, že takových lidí je víc, protože o tom se vůbec nemluvilo, o tom se nikde nepsalo. Všichni se na mě tvářili prostě, jak kdyby byl strašně divný. Takže jsem vůbec netušil, že prostě lidi jako já ještě existují. Takovej trošku zlom, tedy v tomhle, kdo existuje, neexistuje, tak přišel, když mi bylo asi nějakých 9, 8, 9, no, když mi bylo. Jsem byl u babičky a u dědy na prázdninách a tam tehdy nebyl ani moc děsek, protože ta vesnice je malá, půlka z nich ještě odjela prostě na prázdniny, co tam bydlela. Kluci od sousedů, s kterýma jsem si tam rozuměl nejvíc, tam taky zrovna nebyli. Takže jsem se tam celkem nudil a babička mě tehdy vzala do té místní knihovny, ať si tam vyberu nějaký knížky. A z dětských knížek tam měly všeho všude asi 2 poličky, takže jsem tam vzal nějakých pár knížek. A jednou z nich, co jsem měl tak nějak šťastnou ruku, byla knížka Správná pětka od Enid Blytonové, což je klasický prostě dobrodružný příběh o 4 dětskách a jednom psovi prostě pro děti. Ale v tom příběhu je jedna postava, která se jmenuje Georgina. A je to právě holka, která chce být klukem, která nesnáší to, že je holkou, oblíká se jako kluk, má krátký vlasy a nesnáší, když lidi říkají Georgina, ale nechává si říkat George. A já jsem se tehdy strašně zamiloval nejenom do té George, ale strašně jsem si oblíbil i tu autorku, i tu Enid Blytonovou. Já jsem si tehdy nějak jako nepřipustil, že by mohlo být víc lidí než já, ale myslel jsem si, že ona si George právě vymyslela, že ho to napadlo a úplně jsem za to byl vděčný, že prostě vymyslela člověka, který je jako já. A strašně mě to nadchlo. A samozřejmě, když jsem zjistil, že ta George v téhle knižce je, tak jsem letěl do té knihovny s tím, že si půjčím ještě nějaký další díly. A oni je tam neměli. Takže tehdy ten pobyt u babičky a u dědy jsem strávil na tom, že jsem snad asi 2x nebo 3x po sobě přečet tady tuhle tu knížku. A když jsem se pak vrátil k nám tady do města, tak jsem hned letěl do své knihovny a půjčil jsem si celou tu sérii, která má asi nějakých 20 dílů nebo tak. A celou jsem ji čet a čet jsem ji pak ještě několikrát prostě v průběhu let. A i teďka mám některé knížky z té série doma a jsou to nejoblíbenější knížky moje doteď asi. Protože na ně mám fakt takhle jako pozitivní a pěkný vzpomínky. Takže to byl takovej nějaký, nechci říkat úplně zlom, ten přišel později, ale takovej prostě to odhalení, že třeba ví, někdo to tuší, že by někdo jako já mohl existovat. A že jsem prostě potkal první osobu jako já, i když byla jenom fiktivní, ale byl to prostě někdo jako já, někdo, kdo má stejný pocity, stejný myšlenky. A strašně mi to dalo, ty knížky. A pak přišla 6. třída na základní škole a v učivu jsme tehdy měli téma hermafrodity. A učitelka, když nám vysvětlovala, jak tohle funguje, tak právě použila příklad toho, že hermafroditem takovým může být i člověk. A popisovala nám jednu nějakou svou dávnou žačku, která chodila právě oblíkaná jako kluk, chodila ve volných vytahaných riflích a nosila chlápecký oblečení, krátký vlasy. A že když se jí ptali, proč to takhle nosí, že jim prostě nikdy na to moc neodpověděla, že se třeba pousmála nebo tak. A právě za pár let, potom co ta holka odešla ze školy, takže ji učitelka potkala v divadle a že tam byla s přítelkyní a už ne úplně jako holka, ale že už tam byla jako kluk. A ta učitelka nám to podala s cílem, že ta holka se prostě z ničeho nic v podstatě jako změnila. Že z holky se z ní najednou stal kluk a vůbec neřekla, že by něco bylo mezi tím, fakt to podala prostě, že najednou se to stalo. A
to bylo v období, kdy nám všichni říkali, takový to jako půjdete do puberty, nastanou velký změny a já nevím co. A já jsem si říkal, OK, tak u mě teďka začíná ta puberta, tak třeba se to všechno nějak dorovná, třeba se to spraví a třeba se to prostě samo nějakým způsobem takhle jako obnoví a bude ze mě ten kluk. A měl jsem z toho strašnou radost a já vím, že v 6. třídě už je ten člověk prostě velký a měl by mít rozum a tak, ale jsem vždycky takový ten snílek a tohle, takže jsem věřil tomu, že se to prostě stane samo. A každý den jsem se pak asi měsíc kontrolovala před zrcadlem, jestli už se teda něco děje. A samozřejmě se nic nedělo. Dál mi rostly prsa a všechno a to, takže mě to po měsíci prostě přestalo bavit a vykašlal jsem se na to. A říkal jsem si, jo, tak jestli se to má stát, tak si toho časem stejně všimnu. A už jsem to tak nějak neprožíval, i když hlavně jsem to měl pořád. A tady ten sen o tom, že prostě jednoho dne se to všechno tak nějak vyrovná a tak, prostě nezmizel. Pak jsem jednou v televizi viděl nějaký dokument. Já jsem byl totiž tehdy takový neúplně televizní dítě, hodně jsem lítal po venku a tak, ale tu televizi jsem celkem žral, teď na ní nekoukám skoro vůbec. A když jsem tehdy listoval nějak televizním programem, tak v doporučených programech tam bylo nějaký dokument, který se jmenoval Narodil se jako dívka, což mě samozřejmě zaujalo už podle toho názvu a když jsem si přečetl tu anotaci k tomu, tak úplně prostě jo, to musím vidět. Takže jsem to samozřejmě doma už rozhlašoval, že tam teda budu mít v tolik a tolik hodin prostě takovej a takovej dokument. Nespecifikoval jsem to nějak moc, jenom že tam prostě bude. No ale mamka si to stejně tehdy našla a říkala, že se na to bude dívat se mnou, že jí to zajímá. OK, sice jsem se na to úplně nechtěl dívat třeba s mamkou, ale říkal jsem si, tak zakázat jí to nemůžu, takže co. No a dívali jsme se na to, jenomže mamka asi v půlce, možná ještě před půlkou oznámila, že si představovala, že to bude o něčem jiným. Což jsem teda vlastně vůbec nepochopil, protože narodil se jako dívka, jako ten název říká podle mě prostě všechno, ale naše mamka si prostě představovala, že to bude o něčem jiným a že to je prostě blbost a že se na to dívat nebude a že já taky ne. A prostě mi to vypla a já jsem to v půlce od půlky dál prostě už neviděl a strašně mě to žralo. A musím říct, že ještě donedávna jsem tady tenhle ten dokument pořád hledal a nemohl jsem ho nikde najít. A už jsem ho konečně našel na YouTube. Sice jsem ho ještě furt neviděl, ale aspoň jsem ho našel a můžu si ho někdy dokoukat a strašně se na to těším. A právě díky tady tomu dokumentu, ale proč vám to vlastně říkám, jsem se dozvěděl, že těch lidí je na světě fakt jako víc. A hlavně jsem se tam taky dozvěděl, jak se teď tahle věc řeší. Dozvěděl jsem se tam o hormonech, dozvěděl jsem se tam o operacích a už jsem věděl, že to není jenom takový to, že prostě přijde puberta a z ničeho nic se prostě jako změníte na toho, kým máte být. Ale i tak mi to nevadilo a říkal jsem si super, aspoň se to dá prostě nějakým způsobem řešit, aspoň se jednoho dne můžu stát sám sebou a strašně mě to nadchlo a taky jako povzbudilo už jenom ten pocit, že jsem prostě věděl, že takových lidí je víc, že jsou doktoři, kteří to řeší, že nejsem za exota, že když prostě to náhodou někde praskne před nějakou doktorkou, tak mě nezavře někam do ústavu, ale prostě bude se třeba snažit vyřešit. A sice v tom dokumentu teda říkali, jak se ten John, jak se ten kluk tehdy jmenoval, tak jak se mu říká, že je to jakoby transsexuál nebo transgender, ale já jsem si to tehdy nezapamatoval, protože jsem to tehdy nějak neměl jako důležitý, prostě jsem koukal na všechny ty věci kolem a tady tohle mi prostě nepřišlo důležitý, jak se tomu říká. Pak až přišla škola v přírodě v 9. třídě, kterou jsme měli zaměřenou na téma sexuální výchova. A samozřejmě kromě takového toho, těch věcí okolo sexu a pohlavních orgánů a tady těchhle z těch věcí jsme se zabývali i tou sexualitou, sice okrajově, ale zabývali tím, kde je homosexuál, heterosexuál. A právě tam padly zmínky i o třeba bisexuálech nebo transsexuálech. Takže jsem si ten název zapsal a samozřejmě, jak jsem přijel dom, tak jsem začal nejdřív hledat normálně na internetu a zjistil jsem, že prostě takových lidí jsou fakt mraky. A že třeba i jako někde píšou nebo něco, takže jsem si začal načítat jejich příběhy a zjistil jsem, že prostě nejsem exot tím, že se cítím tak, jak se cítím, ale že nás je fakt hodně a že je to prostě porucha vrozená a že za to nemůžu. Samozřejmě potom přišlo i nějaké to vyhledávání na YouTube, jen tak na zkoušku a zjistil jsem, že existují prostě YouTubeři, kteří se věnují tady tomuhle z tomu a že tam jsou dokumenty, tehdy jsem začal spíš u těch dokumentů, než u těch YouTuberů a právě u těch českých, protože jsem hodně omezený tím jazykem. A pak v průběhu střední, tom někdy druháku, třeťáku, jsem samozřejmě začal se zlepšovat úplně hodně prostě v angličtině. Takže jsem začal koukat potom i na ty anglický youtubery, začal jsem si hledat různý odběry a podobně. A poznávat víc lidí, jako jsem já. Nikdy jsem někoho takhle nepotkal v reálném životě, nikdy jsem si o tom nemohl reálně takhle s někým popovídat. Ale už jenom to, že jsem ty lidi viděl, že prostě pasivně jsem vnímal to, že existují, to, že řeší stejné věci jako já, tak to bylo prostě úplně úžasný.
a strašně moc mi to pomohlo. Takže tohle to byl příběh takového mýho sebepoznávání, protože i když jsem nikdy nebyl takovou tou klasickou holkou, co prostě nosí holčičí oblečení, má dlouhý vlasy a tak, jenom protože to od ní prostě okolí vyžaduje a protože by tak měla vypadat. Ale stejně jsem to sebepoznání prostě nějakým způsobem potřeboval, i když jsem odmala věděl, kdo jsem, jak se cítím, že jsem kluk, tak to, že vás to okolí prostě nevidí tak, jak vy chcete, to, že vám tvrdí něco jiného, než o sobě víte vy, tak samozřejmě to člověka hodně zmate. Takže tím jsme se dostali ke konci videa. Doufám, že se vám to nějak jako líbilo a těším se zase u nějakého dalšího. Čau.